Krásný den vám všem, vítejte v podcastu V luně ženy. Mé jméno je Eva Anabel a podnikám od roku 2011. V mém podcastu se věnuji tématům sebelásky, ženského podnikání, cestování a také vám přináším příběhy mnoha báječných žen a jejich inspiraci. Pohodlně se usaďte a zaposlouchejte se do nového dílu mého podcastu. Krásný den, mé milé posluchačky, já vás vítám u dalšího dílu mého podcastu V luně ženy. A dnes tady mám další hostku, báječnou Janu Simery, nebo taky Janu Andělku, která je spirituální průvodkyní a malířkou intuitivních obrazů. Janí, já tě tady moc vítám. Děkuju, Evi, zdravím tě a zdravím všechny posluchačky a milé bytosti. Já moc děkuji, že jsi přijala tohle pozvání, protože tvůj příběh je neskutečně silný a mě osobně teda oslovil strašně moc. Věřím, že osloví i spoustu našich posluchaček. Jani, ty jsi prošla klinickou smrtí a pojďme se tady vrátit spolu na začátek tvé cesty, protože to je opravdu silné téma. A kdybychom se na ten začátek vrátili, jaký to byl přesně moment? Co se vlastně tehdy stálo, kdy ty jsi se ocitla na hranici mezi životem a smrtí? Co tomu předcházelo? Tak Evi, především ti děkuji za příležitost, že to můžu takhle sdílet dál, protože osobně mi trvalo dlouhou dobu, než jsem s tím šla ven. Protože jsem nevěděla, jak to sama mám pojmout, zpracovat a bylo to hodně silný a hluboký téma. Když se vrátím zpětně, bylo to před necelými 26 lety po porodu syna, kdy proběhl porod, ale já jsem nějak vnitřně cítila, že tam je nějaký ale, že tam něco nehraje. A jelikož to byl můj první porod, tak mi říkali, vy jste prvorodička, to nemůžete vědět, všechno je OK, všechno je v cajku. Ale mě tam pořád běhalo intuitivně není. Ale jak jsem byla v euforii a v radosti, když jsem viděla toho syna, tak jsem to potom tak nějak jako dala do pozadí. Oni mě pustili domů, všechno bylo v pořádku, ale pár dní po porodu já jsem doma najednou začala mít znova porodní bolesti. A to jsem si říkala, to je nějaký divný. A pamatuju si jenom ten okamžik, že jsem byla večer ve sprše, přišly znova ty porodní bolesti a ze mě vycházely zbytky placenty velikosti, jako když si koupíš játra. A víc nevím. Pak už si jenom pamatuju, že mě vezli v nemocnici na tom rachtajícím vozíku a jenom si pamatuju, že jsem slyšela, musíme máknout, ztrácíme ji. A to byl ten moment toho přechodu, kdy najednou to bylo jako takový cvak. Já jsem z toho těla najednou byla venku. Já viděla samu sebe, to, jak okolo mě kmitají, jak schání moji krevní skupinu, protože já mám ABčko. Takže tam kmitali, lítali okolo mě a já najednou se ocitla v tunelu. Bylo to takový tunelový schodiště, kde bylo spoustu barev, který tady nevidíš. Taková andělská hudba, nádherná, taková lahodící uchu. A najednou to byl takovej sešup někam, kde najednou byla obrovská záře, velký světlo. A najednou tam čekali ty duše, co už odešly z mojí rodové linie přede mnou. A já jsem jenom slyšela, co tu děláš? Ty patříš dolů. Teď ne. Vrať se. Ale mně se nechtělo. Mně se tam chtělo zůstat, i když jsem tady měla čerstvě narozenýho syna, tak tam bylo tak krásně, když sundáš tu tíhu fyzického těla, takovou tu zátěž, co s tím je, a najednou cítíš tu lehkost, že tě nic nebolí, nic tě netíží, nic tě netrápí, tak se ti zpátky nechce. Ale mně bylo světelnýma bytostma, andělama, andělkama vysvětleno, musíš zpátky, máš tu spoustu práce. A až přijde tvůj čas na velkou změnu, sama to poznáš a pocítíš. Lidi ti začnou říkat andílku, andělko. Ty sama pochopíš, co to je. A najednou se šup zpátky
a já byla v těle. A probrala jsem se, nade mnou kapala transfuze a seděl u mojí postele tenkrát primář gynekologického oddělení a tyhle ty zážitky klinické smrti a NDI, zážitky blízké smrti, miloval. A jeho první věta byla: no maminko, co vás tam tak drželo? Proč jste nechtěla zpátky? Až budu mít chvilku, já za váma přijdu a popovídáme si. A já jsem z něj cítila: tyjo, tady to bude silný. On chce něco vědět a já budu moct to někomu říct. Ale ze začátku jsem nevěděla, jako jestli se mu můžu svěřit nebo ne. Ale mě tím zážitkem klinické smrti se zesílila intuice a já jsem cítila, jo, můžeš. On tě vyslechne a on ti ještě dá nějakou zpětnou vazbu a ty něco pochopíš. A tak jsme si povídali a on si to zapisoval, poděkoval mi a odešel. Ale já jsem cítila, že jsem jiná. Totál. Úplně po všech stránkách jiná. A byla jsem hodně zmatená, protože najednou, když za mnou začaly chodit návštěvy, tak já je neviděla jako lidi, co mám ráda, ale já jsem si je okamžitě načítala energeticky, co je trápí, co řeší, co mají za zdravotní potíže a viděla jsem jejich auru. Já je neviděla jako lidi, ale okolo nich jako světla, jako barevný světla. A já jsem si říkala, co se to se mnou děje? Já jsem se asi zbláznila. To je nějaký divný, co to je? A ono to sílilo. Já jsem potom přišla domů a můj syn, který mě v tom na nevědomý úrovni podporoval a otvíral mi moje poslání, moje téma, tak mi to začal ukazovat. Když mu bylo nějak mezi 2-3 roky, tak my jsme si hráli s autíčkama a s vrtulníkama, co miloval. A on mi jen tak mezi řečí prohodil: mami, já jsem si tě vybral. Já jsem měl tolika maminek na výběr, ale já chtěl tebe. Prostě to bylo tak silný, já chtěl tebe. A já zůstala sedět jak opařená. A říkala jsem si, že jsem intuitivně cítila, ten kluk mluví pravdu. Jako co to je tohle? Tohle mě zajímá, tohle téma. A to byl moment, kdy se ve mně spustilo, já bych to řekla, duchovní probuzení. Téma duše mě doslova zavolalo a já jsem hltala všechny témata, všechno, co ke mně přišlo ohledně duše, knížky, videa, chodila jsem na různý ty semináře a najednou se mi to všechno začalo jako otvírat a poskládávat do sebe. A můj syn mě zase na nevědomý úrovni zase něco ukázal. A když jsme si zase jednou takhle hráli, tak mi říkal: víš, mami, já jsem v minulém životě, a on to tak i pojmenoval, lítal v helikoptéře, miluju letadla, vrtulníky, ale ono to nedopadlo dobře. Já si potom jenom pamatuju vysoký skály a ránu. A zase, jako kdyby se nic nestalo. A pak zase jsme se jako bavili v něčem jiným. Ale já jsem vnitřně cítila, tohle téma ti není cizí. To se ti otevře víc. A teď, když se vrátím k výkladům tarotu, tak mě k nim přivedla moje babička. V 9 letech, když jsem byla jako malá holka, tak na mě vypadly u ní v sekretáři vykládací karty. A moje první otázka byla: babi, co to je za obrázky? Ty se mi líbí, ty mluví. A ona mi jenom řekla: a děvče, je to tady. Jako kdyby ona to jako cítila a věděla, že bude nějakou mojí průvodkyní, která mě do toho zasvětí. A ona mi to jako formou, tenkrát jako pohádek nebo takových příběhů, abych já to chápala, začala vysvětlovat, jak v těch kartách číst. A vždycky, když jsme měli nějakou svoji chvilku, tak vždycky máš obrázky a začali jsme jako vykládat. A ona mi to ukazovala, jak na to. No pak najednou šel čas a nic se nedělo, ale jak najednou ten syn mi začal ukazovat vlastně, o čem ten život je a že moje téma je téma duše, ale já jsem v té době pracovala jako zdravotní sestra v nemocnici a v domově důchodců, jak tady v Čechách, tak i v zahraničí. A stále víc jsem si uvědomovala, že téma jako fyzického těla
A jako té bolesti tělesný není moje téma. Mě zajímá to, co se děje v těch lidech, v té duši. A Hmm. začal jsem si to víc a víc uvědomovat, když se mi všichni začali svěřovat. A nejenom jako klienti a pacienti tenkrát, ale já jsem třeba stála na zastávce, čekala jsem na autobus, tenkrát jsem ještě neměla řidičák, a z ničeho nic ke mně přišel cizí člověk a začal mi říkat, já vím, že mi rozumíte, já vím, že mi Hmm. umíte poradit. A já najednou cítila jako tu husinu, Jo. jo, co se to děje, jako nějaká intuitivní zpráva. A já jsem mu něco řekla a on říkal, díky, to je přesně, co jsem potřeboval slyšet. A já jsem si najednou začala uvědomovat, já jsem pro ty lidi vrba, oni se mi svěřujou, ale zároveň mě to baví, jako jim takhle naslouchat a dávat ty zpětné vazby. A v ten moment mi ty klienti a pacienti začali říkat andílku, andělko. A já jsem Hmm. si vzpomněla na ten okamžik, co mi bylo řečeno v nebi, na té druhé straně. A cítila jsem jako vnitřně, ty, ono se to blíží. Že já Ono jsem, se to propojilo, veď? tak, ono se Hmm. to úplně jako propojilo a zapadalo to do sebe. A já cítila, že to zdravotnictví jako jde do pozadí, Mhm. protože já jsem začala i při těch směnách vykládat ty karty bokem a ještě se mi otevřela téma astrologie a minulých životů, kdy syn mi to na nevědomý úrovni pořád otvíral a ukazoval. A vždycky něco řekl a se mnou to zarezonovalo. A já jsem říkala, tyjo, to je ono. To je to, co mě zajímá. Hmm. A tím, jak jsem se probouzela, tak jsem začala vidět tu pravdu ve svém životě. A já začala vidět, jak mi nefunguje vztah. Jak Hmm. tam necítím dobře v tom manželství. Ale vědomě jsem si to nechtěla přiznat, že to tak je. Mhm. Ale vnitřně už jsem to cítila a bojovala jsem takzvaně sama se sebou, jo. Jasně. A bylo to hodně silný. A já jsem ale cítila, že se do toho manželství má ještě narodit dcera z nějakého důvodu. Hmm. Tak jsem prošla i porodem dcery, která se narodila předčasně v 36. týdnu, což taky nebyla náhoda. Její Hmm. dušička si to takhle vybrala. Já jsem tím opět prošla dalším probuzením, protože zase se mi něco poskládalo, otevřelo a ono to takhle postupovalo dál a pořád se mi něco otvíralo jako víc a hloubš. Ale dospělo to až do momentu, kdy jsem si přiznala, že žiju v toxickém vztahu. Hmm. Takhle ne. Že ten partner mi na nevědomý úrovni ukazoval tím, jak se ko mně choval nehezky, jak mě Mhm. ponižoval, pak dokonce i fyzicky ubližoval, tak já jsem si uvědomila, že on mi na nevědomý úrovni ukazuje, vrať se k sobě. Vrať se Hmm. do svý síly, začni se milovat a přijímat taková, jaká jsi. Jenže já jsem to ještě nechtěla vidět. Že Mhm. jsem byla v té době naivní. Furt jsem ho omlouvala, furt jsem říkala, a on už to neudělá. To bylo jenom nějaký jako zkratkovitý jednání. Je hodně v té hlavě a mimo. Přesně. Ono to bylo jiný, i když vnitřně Mhm. jsem cítila, ne, co to kecáš, přiznej si tu pravdu, bude to horší. Hmm. A když se to stupňovalo a já jsem tenkrát přišla do práce a teď jsem se převlíkala do té uniformy a měla jsem po sobě modřiny a nemohla jsem zvednout ruku, protože byla zlomená, ale já jsem si to nechtěla přiznat. A tenkrát mi kolegyně říkali, jdeš na rentgen a nekecej, kápni božskou, jak to je. Tak tam jsem si uvědomila, kde to žiju a co sama sobě dělám. A to byl ten moment, kdy jsem řekla takhle ne a dost. A najednou jsem si začala stoupat do té síly. Najednou jsem si přiznala tu pravdu a řekla jsem si, v čem to žiješ? Takhle to fakt chceš? Hmm. Nechceš. Co uděláš? Samozřejmě jako máma 2 malých dětí, tak na co myslíš? Musíš ochránit děti. A pak No jdeš jasně. na sebe. Hmm. Takže jsem si říkala, já musím ochránit děti. A já je ochráním jedině tak, že se rozvedu. I když to bude bolet. Bude to hodně bolestivý, hodně těžký, ale vím, že to mám udělat. Bylo to tenkrát hodně silný rozhodnutí, Hmm. ale já věděla, že dělám dobře. A zůstala jsem s 2 malejma dětma sama.
to byla tak velká životní lekce, že dneska s odstupem času jsem za to vděčná, protože díky tomu jsem tam, kde jsem. Naučilo mě to postavit se do vlastní síly, být zodpovědná sama za sebe, nespolíhat se na to, že ti někdo pomůže, nepomůže. Vždycky si musíš pomoct sama, musíš se zachránit sama. A to učím i moje klientky, který naivně čekají na to, až je přijde někdo zachránit, nepřijde. Vždycky je to o nás samotných. A já jsem si tenkrát říkala, tyjo, já pracuji do 7 do večera, školka je do 4:30. Jak já to udělám? Protože potřebuju chodit do práce. Tenkrát jsem prostě po práci vykládala karty jako bokově, abych to všechno utahla finančně a aby prostě všechno bylo zajištěné a děti. A tenkrát jsem narazila ve školce na paní, která měla nějaký životní problémy a taky velmi ráda pomáhala druhým. A já jsem mi říkala, co kdybychom to spojili? Ty mi budeš hlídat děti, než já přijdu z práce a já ti pomůžu vyřešit tvoji situaci. Takže jsme to takhle udělali a 1 rok jsme to takhle řešili. Já jí dokázala vytáhnout z té situace, kde byla. Ona mi hlídala moje děti, ale já jsem tenkrát žila ve výčitkách, že ty děti nemám, že je nevidím. Já je vidím ráno, když jim dávám pusu a odejdu a večer, když přijdu a dávám pusu, oni už spí. Nebo už jsou unavený. A to bylo tak těžký období, tak silný a emočně vyčerpávající i fyzicky a psychicky. A v té době já jsem pracovala na neurologii, kam nám vozily ženy, které prožívaly to samé, co já, takže zrcadlo. Zrcadlo, no jasně. Takže to bylo úplně, já jsem tenkrát začala chápat, co to je zrcadlení, protože tam vozily ženy, který zbyl manžel a oni to nechápali a oni se chovali úplně stejně jak já, omlouvali ho. Ano. A já vždycky takovou tu husinu jsem říkala, tyjo, to je zpráva pro tebe. Podívej se, to žiješ ty, to si žila ty. A teď jsem si začala jako ty věci spojovat do sebe a uvědomovat. A začala jsem zjišťovat, že fakt se jako probouzím jako duše. Protože v tu chvíli já jsem najednou cítila, že nejsme tělo. Že my jsme to vědomí, jsme ta duše, jsme to božský vědomí v té fyzické formě, ale jenom po tu dočasnou dobu. A můj syn mi zase něco otevřel, protože vždycky říkal, mami, ale my se sem chodíme něco naučit. Proto jsem si tě vybral. Já vím, že s tebou se to naučím a vyřeším to, co potřebuju. A to mě zase posadilo a říkám, aha, co mi tady zase ten můj kluk říká? A já vždycky, Marečku, Májo, řekni mi k tomu ještě něco blíž. A on zase jako něco spustil a mě tam najednou zase husina a nějaký aha. A já jsem si to začala dávat do spojitosti a jak jsem se začala zajímat o astrologii, tak mi to začalo všechno zapadat do sebe. A já jsem v jeden moment zjistila, tarot, astrologie, numerologie je jeden celek. Když to dám dohromady, tak se mi otevře celý příběh o tom člověku a já z toho doslova dokážu číst. A já jsem si to takhle pospojovala, protože já vykládám tarot tak, že nikdy nepoužívám ty příručky, ty rozdávám, protože to je zbytečnost, já jedu intuitivně a to, co mi tam chodí za ty zprávičky. Protože během toho, jak jsem se probouzela, tak jsem začala andělskou energii cítit. Nejdřív to byly takové jako pocity, že se mě někdo dotkne. Že máš takový ten krásný pocit na srdci, to teplo. Nebo že jsem cítila vůni růží. A to bylo přesně to, co jsem cítila v tom nebi. A říkám, wow, tady mě někdo vede. Tohle je vnitřní vedení. Tak. A teď bylo zase silný aha a husina. A teď jsem jako myšlenkově mi tam šlo, nebo nějaký aha moment, poslouchej. Bude ti to chodit jako skrz sluch. A mě v tu chvíli začalo hodně pískat v uších. A jako takový tlaky v uších, jako když se potápíš hodně do hloubky a přijde ti tam voda, takový jako velký tlak. A já najednou intuitivně cítila, přijde ti zpráva. A nejdřív mi chodily jako slovíčka,
nebo nějaký jako pocit pojmenovaný. A já jsem najednou vnitřně cítila, zatím je hloubš, zatím je něco víc. Mhm. A jak když jsem pak dělala ty výklady, tak když jsem se koukla na tu kartu, tak najednou k tomu se spustilo poselství. Z ničeho Mhm. nic tam začaly chodit ty slova. A já jsem si prvotně říkala, tyjo, to si vymýšlím, to nemůže být jako takhle plynulý, to je jako divný. Ale pak mi tam najednou zase intuitivně přišlo, důvěřuj sama sobě. Protože Mhm. ono mi to chodilo ve verších a chodilo to takovou rychlostí, že tu nevymyslíš. A sedělo to. Ty klientky vždycky seděly proti mně, tenkrát jsem vykládala ještě osobně a říkali, tyjo, já si díky tobě něco uvědomuju. Já už to začínám chápat. Ty tady Mhm. říkáš něco přímo pro mě a tekly jim slzy. Ale Mhm. slzy jako vděčnosti, že něco jako se pospojovalo dohromady. A já jsem si v tu chvíli uvědomovala, tyjo, tady se děje něco velkého. Něco jako hlubokého a mně se to líbí. Mě to naplňuje, mě to hřeje. A v tu chvilku se to začalo otvírat jako víc a víc. No a já jsem při práci začala vykládat víc a víc, abych to všechno utahla a dala dohromady. Jenže potom ještě jsem já sama neměla něco karmicky zpracovaný, Mhm. že jsem narazila na toho samého partnera akorát trošku jinak, v jiné podobě. Ale on mi začal ubližovat trochu jinak. Mhm. On pil. Samozřejmě zase jsem jela stejný vzorec. Mhm. Omlouvala jsem ho. Než mi něco docvaklo. Když jsem si říkala, tyjo, ono se ti to tu opakuje. Mhm. Já jsem si toho začala všímat i u klientek, protože všechno je to o tom zrcadle, protože mi chodily klientky, které žily to samý. Mhm. Jsem Jo, jo. poradit uměla, a sama sobě ne. Takže jsem si říkala, tyjo, co je zatím? Co mám pochopit? Protože já jsem furt si říkala ty otázky, proč? Proč se mi to děje? Ale pak jsem pochopila a bylo mi jako i sděleno, ty se ptáš blbě. Neptej se proč, ale co je zatím? Co máš pochopit? Co máš změnit? Co si máš uvědomit? Co je zatím, co nevidíš, co přehlížíš? A když jsem se začala ptát takhle, to byla taková hloubka, taková pravda, která bolela. Hodně bolela. Protože já jsem si musela přiznat, že to tak je. Protože to Mhm. úplně zapadalo do sebe. Takže byl druhý rozvod. Takže mám za sebou 2 rozvody, 2 toxické vztahy. Mhm. Ale díky tomu jsem potkala partnera, s kterým jsem. Je to můj životní partner, taková ta spřízněná duše, který si prožil něco podobného, ale opačně. Kdy mu to zase dělala žena. A taky si prošel klinickou smrtí. Takže jako my jsme se opravdu jako našli v ten správný okamžik. Jak Mhm. se říká, spřízněný duše chodí na stejný místa. Ano, chodí. My jsme tenkrát oba byli rybáři, potkali jsme se u vody, zamotali se nám pruty. Prostě vás to svedlo takhle dohromady. Jo, a já jsem zjistila, tím, jak jsme se poznávali, protože jsme na nic nechvátali, ani jeden, takže to bylo takový jako pozvolna, že on si prošel klinickou Mhm. smrtí taky, ale po operaci srdce. A já jsem Mhm. si říkala, tyjo, on mi rozumí. Že já Mhm. jsem najednou u něho cítila, ty mu můžeš říct, co chceš. On tě vidí takovou, jaká jsi. A já jeho taky. A tam byl úplně jiný vztah začal, ne takový to fyzický poblouznění, ale na úrovni duše, Mhm. kdy to byl takový to hluboký. Takový to se těžko popisuje slovama. My jsme se podívali do očí a věděli jsme. Byla Mhm. taková síla a je to do dneška. My si nepotřebujeme nic říct, my se na sebe podíváme a Ten tvůj příběh je neskutečně jako silný a krásný. Dalo by se o něm určitě mluvit neskutečně určitě. dlouho času. Já tě vrátím trošku zpátky. Mhm. Pojď do té doby, kdy ty jsi se dostala do toho, jak to nazveme, do toho světa někam Na nahoru, druhý břeh. na druhý břeh. Mhm. A věděla jsi v ten moment, že když se budeš vracet zpátky, že ten tvůj život už nikdy nebude takovej jako dřív? Věděla. Věděla jsi to. A proto A se mi zpátky nechtělo.
Proto se ti nechtělo. Aha. Protože najednou, ty když jsi na tom druhém břehu, tak mě tam bylo vysvětleno. Já jsem tam byla pár minut, ale já měla pocit, že jsem tam jako neskutečně dlouho. Tak mi tam bytosti světla, andělé, andělky říkali, Mhm. že když člověk se ocitne takhle vlastně, když zemře, Mhm. vloží to fyzické tělo, tu svoji schránku, to vozítko, ten kabátek, tak najednou ono tam nikdo nesoudí, jak se spousta lidí myslí. Mhm. Ale člověk vlastně soudí sám sebe, protože koukne se na to, jak se v životě choval, co komu Mhm. dělal a on to sám pocítí na Mhm. vlastní kůži. Bylo mi řečeno, každý si prožije tu pravdu, Mhm. i když bolí. A tam najednou se ti všechno přetočí. Najednou Mhm. tam jsou aha, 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 velký uvědomění a ty najednou si začneš něco uvědomovat, pospojovat a pak, když se vrátíš, tak je to šok. Tak si říkáš, ty jo, a teď to tady musím změnit. Teď je to na Mhm. mě. Jo, už nejsi v té oběti, Jasně. ale už si říkáš, najednou vidíš ty karmické zadání, ty úkoly, což já mimochodem velmi ráda načítám, dělám karmické rozbory, protože tam to všechno vypluje. Stačí datum narození a všechno se ukáže. A já jsem ty karmické zadání začala vidět ve svém životě, kde mi to zrcadlili ty lidi. Podle toho, co máš zažít, tak ty lidi potkáváš, ať je ti to příjemný nebo ne. A já jsem si začala uvědomovat, tyjo, tohle mě bolí, hodně mě to bolí. To si Mhm. mám zpracovat. A když jsem si to takhle postupně začala uvědomovat, tak jsem si začala jakoby splácet ty karmické dluhy a najednou ta další lekce už nepřišla, protože už bylo Mhm. pochopeno. A kde je to pochopení, tak tam už není potřeba, aby se ti to zlopáklo. A já jsem pochopila, to je ta cesta. Ale ona je bolavá. A právě Mhm. spousta lidiček, co vím takhle z rozborů a z výkladů, se jí vyhybá, protože to bolí. Jo, jo. Nějak vnitřně cítí, že bude třeba změna. A my všeobecně se bojíme dělat ty změny. Ty výstupy z komfortní zóny vlastně. Přesně, Mhm. přesně. Ale když se na to podíváme jinak, já jsem se od té doby začala koukat na změnu jako ukazatel směru, že ta změna je vždycky dobrá. Mhm. Neděje se tobě, ale pro tebe. Pro tvoje nejvyšší dobro. A když jsem si to takhle otočila, tak to bylo pro mě přijatelnější. Protože já jako ve znamení býka mám ráda prostě tu stabilitu, když se nic Jasně. nemění, ale když už ta změna je nevyhnutelná, tak dokážu říct, jo, já to udělám. A, Mhm. a jednám rychle. A to je přesně ono, kdy najednou, když ten člověk dojde do určitého bodu v tom životě, a teď si říká, ale takhle já už to dál nechci, tak najednou se to tam začne pospojovat. On si přizná tu pravdu a začne jednat. Rychle, už nečeká, už Mhm. neodkládá. Už ví proč. Přesně, přesně. Mhm. Mhm. Janě, to je krásný. A pojď mi říct, ty hodně často zmiňuješ, že tě to bolelo. Co bylo to, co Mhm. nejvíc bolelo? Pravda. Pravda. Mhm. Z toho vztahu odejít. Mhm. Mhm. Protože já jsem furt říkala, jako malá holka, jak si představuješ, budeš mít svatbu, Jasně. děti, dům, psa. Mhm. Jsem si říkala, tyjo, ale ty děti budou bez táty. Mhm. A furt jsem jako zvažovala, furt si říkám, tak to vydržíš, jo, takový to pořád, jako ještě tam nemáš zpracovanou tu sebelásku, sebehodnotu, furt hledáš nějaký to potvrzení venku, ale když to dospělo do toho určitého bodu, tak jsem si říkala, ne, takhle ne, já je musím ochránit. Jako máma je musím ochránit a oni byli de facto v té době moje berličky, byly pro mě úplně všechno. A tam nebylo jiný možný rozhodnutí. A bylo to hodně silný a takový transformační, hodně transformační. Že to bylo, rozvod byl další duchovní probuzení. A pak to jelo, pak prostě to byly rány za ránou, ale já už jsem se potom na to dívala, děje se to pro tebe. Mhm. Když jako jsem brečela do polštáře v noci, aby to děti neviděly.
Chodila jsem se tajně někam vyvstekat, aby mě neviděli, ale kolikrát se s tomu neubránila a viděli tě uslzenou. A můj syn, který byl hodně vědomý na to, jak byl malinký, tak ten vždycky věděl, kolik uhodilo, co se děje. A on mi tenkrát řekl, mami, já tě ochráním, já tě nikomu nedám. Já budu stát vždycky při tobě. A to bylo takový to, co mi dodávalo sílu. Dcera to ještě v té době nechápala, ale on byl takovej, že věděl, že se jenom na mě podíval, přišel, pohladil mě a jenom se přišel jako poňuňat, přitulit a najednou se spustily slzy a já věděla, že mu nemusím vůbec nic říkat, že on mi rozumí. Takže to bylo opravdu hodně silný a pak jsem chápala, proč my dva jako jsme se vybrali, proč on si mě vybral jako mamku. A ono mi to potom bylo i od andělů sděleno, že duše jako děti se Mhm. vybírají svoje rodiče podle toho, co jako duše má zažít, Mhm. co si chce prožít a pochopit, vyřešit. Ano. Takže i když si třeba někdo vybere rodinu, kde je přehlížený, kde jsou ty toxické vztahy, kde to je prostě úplně neviditelné, Vlastně strašně jako těžký, že jo? tak je to těžká vlastně jako životní lekce, zkouška, tak ta duše toho dítěte si to vybrala proto, že on si má uvědomit, že se má postavit do vlastní síly a vidět sám sebe. Přijmout sám sebe takové, jaké je a nehledat to uznání někde venku. A tohle potom, když ten člověk si dá do spojitosti a pochopí to, tak to je prostě wow. To je ono. A pak najde tu svoji cestu a sám sebe, svoji sílu. Ani mě to nedá, protože jako máma 4 dětí, jo. Wow, Já úplně ti gratuluju. jako rozumím a dost podobné věci prožívám tady taky, ale přesto, jaký to bylo vlastně přijmout i ten fakt, že i ty naše děti si to vlastně vybrali a necítit tu velkou zodpovědnost za to, Těžký, jo, hodně těžký, jejich život. protože já jsem si furt kladla otázku, proč si moje děti vybrali, že budou bez táty. Mm. A pak jsem zjistila, že oni se mají něco naučit, něco pochopit, mají si uvědomit tu sebehodnotu, protože já jsem v jednu chvíli fungovala táta, máma dohromady. No jasně. Proto jsem se ztrácela i jako žena. Jako nebylo tam takový to úplně ženství, necítila jsem Ono se to ani tak. nejde, jo. No, protože chvilku si byla máma, chvilku táta, chvilku si ukazovala, co je to sebehodnota, chvilku, co je sebeláska, pak se si to v tom úplně jako ztratila. Ztrácela jsem samu sebe, bylo to opravdu hodně těžký období, ale právě ti to ukázalo to, kde se ztrácíš a co máš pochopit. A já jsem v tu chvíli pochopila, že moje děti si to vybraly z toho důvodu, že se mají postavit na vlastní nohy, nespolíhat na někoho, že někdo zachrání nebo něco spasí. Ne, že to je na nich. A vedla jsem je k té samostatnosti. A vlastně to ukazoval i ten můj život, protože jsem furt byla v práci. Furt jsem byla někde na směnách. A určitě to znáš, No, když velmi dobře. děláš někde na 12. A já jsem ještě v té době neuměla říkat ne. I když vnitřně to bouřilo a říkalo mi, řekni to ne a buď s těma dětma. Ale když mi bylo řečeno, tamhle kolegyně vypadla, vemeš to? Já jsem neuměla říct ne, nevemu. Chápu. A když jsem to pak začala říkat, tak jsem byla vyhozená. Takže jsem si říkala, aha, dobře, takže co mi to ukazuje? No vedlo mě to k tomu, abych se osamostatnila a abych začala dělat to, co jsem vždycky chtěla, po čem jsem toužila. Ale jsem si to ještě nedokázala připustit, že to je možný. Pořád jsem hledala. Ono je to těžký, že jo, totiž strašně. Člověk ví, tak já se konečně vymezím a dostanu vlastně jako trest, nebo jo? No, prostě jako si říkáš, a jako jak se uživím, musí přece nějak začít, jo? Někde nazbírat klienty, jako to není jen tak, jako že si řekneš ze dne na den a jako nemáš nějakou základnu. Já jako bejk prostě tu základnu potřebuju. Takže jsem dlouhou dobu, prostě ještě i když jsem věděla, že už v tom zdravotnictví nemám bejt, tak jsem tam byla
Ale oni mi to začali ty lidičky, ty klienti tam ukazovat a říkat, aniž já bych to už jako měla zpracovaný. A oni mi vždycky říkali, ty náš andílko, ty stejně odsaď odejdeš. Ty tady Mm. nemáš být, na tebe čekají lidi jinde. A já jsem vždycky tak jako se na ně jenom usmála a říkala jsem si, ale ono to se mnou rezonovalo, jo. A jsem si říkala, Mhm, co mhm. mi tady říkají? No tohle je totiž Divně. fascinující, jak No, tvoji pacienti toto vnímali mnohem dřív, než než vlastně, já sama. než ty sama. Mhm. Ano, protože vědomě ta hlava furt jela, jo. Takový Jasně. ne, ještě nemůžeš, jako jo, někdy to dělat budeš, ale ještě ne. No a pak, jak šel čas, tak mi to začaly říkat i právě ty cizí lidi na ulici, Mhm. kde mě najdou, že za mnou rádi přijdou. A teď mě se vybavil ten diář plný služeb, tak jsem si říkal, jo, kdyby mohli tak zajít, jo. A už mi to zase začalo ukazovat ten směr. No a pak rozhodnul covid. Doba covidová, nařízení a moje duše, když slyšela jako otečkovaný, to jako Mhm. odcházím. A bylo mi řečeno, buď se necháš otečkovat, nebo jdi. Jsem říkala, fajn, tak já jdu. A aby to Mhm. bylo jako jo, potvrzení od toho vesmíru, tak jsem si zlomila nohu. Takže Jasně. já vím, že jako, že z duchovní příčiny, když se ti stane něco s nohou, že ti ukazuje, hele, tady už ne. Mhm. Ne, to je ten špatný krok, už jdi. Už je ten Mhm. čas. Ale když se vrátím ještě zpátky, když jsem pracovala v domovech důchodců, hlavně v Německu, v Rakousku, ale i tady, pracovala jsem v Alzheimer domech, protože mě Mhm. fascinovala ta duše, takže to No, mě taky jako ukazovalo, protože já jsem se s těma lidičkama rozuměla. Mně to mhm. nevadilo, jaký byli. Oni měli svůj svět a já jsem s nima hrála tu hru, tam, kde byli, protože oni potom byli v klidu a víc se mi svěřovali a já jsem víc jim uměla poradit, pomoct a bylo to takový jako přirozený. Ale když byli na odchodu, tak jsem si všimla jedné věci. Za prvý mi kolegyně začaly říkat cháronka, že A jim je jako převádím na ten je. druhý břeh, že je převážím, protože oni čekali na mě, na moje služby. A vždycky, když jsem přišla, tak oni to věděli a já jsem vešla na pokoj, že jsem si vždycky šla všechny zkontrolovat a když byli ještě v tom stavu, kdy ještě mohli mluvit, tak vždycky mi řekli, pojď si sem ke mně sednout. Chytli mě za ruku a řekli mi, já jdu, já čekám na tebe. Jsem říká, co to je tohle? A zase husy. Mhm. A já jim koukla do očí a tam už nebyla ta jiskra. Jasně. Prostě bylo zhasnuto. Mhm. Ale já jsem najednou cítila, že oni mi chtějí něco říct, jako že se chtějí smířit, chtějí odpuštění, Ano. chtějí takový to vyslechnutí, tak jsem pro ně byla tou vrbou. Mhm. To je A krásný. nebo mi říkali, že chtějí vidět rodinu. Já jsem se neptala, proč, mě to bylo jasný. Tak jsem volala rodině, ta rodina přišla, oni viděli rodinu, usmáli se a odešli. To je moc hezký. A to byl ten odchod s tím úsměvem na rtech a v klidu. Když byli Mhm. v tom stádiu, kdy se mnou nemohli mluvit, tak já Mhm. intuitivně cítila, že za nima mám zajít. Tak jsem tam šla, Jo. oni mě zmáčkli ruku, já věděla, co to znamená, že chtějí vidět rodinu a Mhm. že chtějí, abych tam s nima jenom chvilku pobyla. Vlastně si četla ty signály, který Já oni to četla takhle. z očí. Mhm. Oni mi Mhm. jenom koukli do očí a já věděla. A když už nemohla mluvit, tak jsem jim jenom řekla, jo, zařídím. Mhm. Mhm. A já jsem si ale v tu chvíli říkala, ale tohle já nechci dělat. Já Mhm. jim jako ráda takhle pomůžu a najednou mi to tam začalo jako se pospojovávat. Říkám, ale já chci pomáhat lidem jinak. Já jim chci Aha. pomáhat k tomu životu, ne k té Mhm. Mhm. proměně, protože smrt není konec. To je vlastně Mhm. jako nový začátek, je to jenom změna formy, protože my jsme tady dál jako duše. Duše je nesmrtelná a dál pokračujeme v tom svém vývoji, ale jinak. Mhm. A v tu chvíli to byl velký aha a já jsem si začala pospojovávat to, co mi ty lidičky říkali. Vy odejdete, vy tady nebudete.
Mm. A já jsem si říkala, jo, odejdu. Zapadalo to jak pucle Jo, vlastně do sebe, viď? už to Mm. cítím, že odejdu. A když ty lidičky odešly, tak mě se o nich chvilkama jako třeba i zdálo ve snu, Mm. že se Mm. na mě usmívali, že mi mávali. A já jsem si říkala, jo, už jsou doma, jsou ve světle, je to dobrý. A začalo mě to téma duše oslovovat úplně naplno. A Mm. začal jsem se fakt tomu věnovat víc a víc do hloubky. A protože mě to zajímalo, tak já mám ráda, když si jako tím projdeš na vlastní kůži, No, jasně. tak jsem chtěla vědět, proč jsem si zažívala tyhle toxické vztahy. Takže Mhm. regrese, regresní terapie. Mm. A jak se říká, nic není náhoda, není. Všechno je prostě, že ti to zapadne do sebe, vede tě to. Takže žádný setkání nejsou náhodný. Třeba ani my dvě, No, ani určitě. tenkrát s tou úžasnou ženou, která mi stoupla do života, protože to byla regresní terapeutka, Mm. astroložka, kartářka v jednom. A to si mě jenom načetla po svým a říkala, co chceš vědět? Jaký proč? Tak ta hned věděla. No a já díky regresní terapii jsem pochopila, proč jsem si těma toxickýma Mm. vztahama prošla a díky tomu jsem dokázala těm partnerům odpustit i sama Mm. sobě. Což bylo hodně ulevující, protože já jsem tam měla takovou tu tíhu, proč oni mi ubližovali, taková ta oběť. Jasně. Mm. A cítila jsem, tohle nikam nevede, to musíš Mhm. jako udělat změnu. Ale já jsem nevěděla, jak a odpustit mi nešlo. Mm. A cítila jsem nějak podvědomě, nějak intuitivně mě to vedlo na tu regresi. A tam mi vlastně bylo ukázáno, já jsem viděla, jak my jsme si prošli několika životama, jak s tím prvním manželem, tak s tím druhým a ubližovali jsme si navzájem. Furt jsme si hráli takové hry. Mm. A teď v tomhle životě jsem si říkala, já už to chápu. Já mu odpouštím a přeju mu štěstí. Přeju mu, ať se mu daří. Tohle, když jsem dokázala, najednou se spustily slzy a z toho hrudníku fakt jako kdyby ti spadnul ten kamen, úleva a mně se otevřely doslova dveře v tom životě a já jsem začala naplno dělat to, co jsem chtěla. Mm. To je obrovsky silný okamžik. Nádhera. Mm. Nádhera. A učím to právě i své klientky, Mhm. protože mám spoustu klientek, kterým nejde odpustit a Mhm. řeší třeba vztahy nebo i práci, že jim někdo něco dělá v práci, tak já ráda ukazuju ty různý úhle pohledu, aby na Mhm. to nekoukali jenom jako takovým tím tunelovým Jo, jo. viděním, ale aby si dokázali dovolit vidět to i jinak. Mhm. Odstupu, kdy se pozastaví a podívej se na ten svůj život. Já vždycky říkám, koukni se na to, že sedíš v kině a hrajou tvůj život. Co tam hraješ? Jsi ta hlavní postava nebo ta vedlejší? Jak se Mm. k tobě chovají a jak se tam cítíš ty? A najednou oni mi vždycky začnou říkat, ty jo, teď si něco uvědomuju, no takhle já to nechci. Říkám, a ty jedině to můžeš změnit. Ty seš ten autor, scénárista, režisér, hlavní hrdina, to jsi ty. Mhm. Ale to, co máš daný, to je pouze to karmický. Mm. To je to, co si musíš odžít, tomu se nevyhneš, ať chceš nebo ne. A jakmile ty to vyřešíš a pochopíš, tak najednou uděláš obrovský shift, obrovský posun v tom životě a najednou se ti otevře ta tvoje cesta a ty ucítíš to svoje božství. Protože najednou já jsem si uvědomila, když jsem si zpracovala karmické záležitosti, že cítím tu božskou jiskru, tu monádu, že já jsem Bůh, všechno je Bůh, Bůh je ve všem. A najednou jsem to cítila. Najednou už tam nebyly takový ty strachy. Najednou tam Mhm. začala být ta důvěra. Důvěra v život. Jako pustit tu kontrolu. To bylo moje velký téma. Jo, jo, jejda. Mm. Kontrolu. Jo, že furt tam jela hlava, ale musí to být takhle a prostě bude to a podívej se tam. Ale jakmile jsem si to zpracovala, tak ta kontrola najednou se změnila, zalchymizovala doslova v tu důvěru.
A teď už nelpím na věcech, umím to pustit a vím, že co má ke mně přijít, to přijde Mhm. a že stačí jenom naslouchat intuici, že intuice je náš vnitřní hlas duše. A když nasloucháme intuici a děláme následně ty kroky, tak ta naše duše ví. A my, když tomu budeme naslouchat a budeme ty kroky dělat, takže když nám třeba intuitivně přijde, hele, tam zavolej, tam napiš, i když hlava do toho bude kafrat, ty jsi to Jasně. zbláznila, co to děláš, jako Původu vůbec ne. nech Jo, toho. jo, jo. Tak když jako to si řekneš, kecej si, co chceš, já to prostě cítím, jdu to udělat, tak je to vždycky ten správný krok, i když ti to třeba v tu chvíli vůbec nedává smysl. Mhm. A já když jsem se tímhletím začala řídit hlasem svý duše, tak se mi obrovsky změnil život. Úplně jako proměnil. A proměnilo se to moje vnitřní nastavení. Proto mě možná hodně klientky znají a hodně ráda říkám, důvěřuj sama sobě. Hlasu svý duše, svý intuici, protože intuici máme všichni, ale ne každý ji naslouchá. A je to Mhm. chyba, když ji nenasloucháme, protože to je naše GPSka. To je náš kompas, který nám ukazuje ten směr. Mhm. Že vždycky, když se mě někdo zeptá, ale kudy mám jít, tak vždycky říkám, zastav se, intuici ucítíš, uslyšíš, když jsi v tichu, když jsi v tom klidu. Třeba mě tam hodně intuitivně všechno jede ve vodě. Je to spojený s elementem vody. Ve svíče, při koupání, stačí potůček, prší, hotovo, mají nádobí, hotovo. Jede to, spustí se to. Ale každý to má jinak. Ale vím, že spousta žen to má spojeno, nejenom žen, ale i mužů s tou vodou, protože voda nejenom očišťuje, ale vede informace, je to vodič. A ty, když si dovolíš být v tom klidu, tak najednou ti tam něco přijde a ty si řekneš, jo, tady to cítím, to je ono, že to intuitivní, to je tak silný pocit, že hlava si může kafrat, co chce, ty víš. A to je ono. A to jsem cítila i u tebe, když jsme se setkali osobně. Říkám, tady je to silný, tady jsme Jo, na jo, to stejný máš pravdu. vlně. Takže tak. No tak to je fakt krásný. Jani, já teda musím říct, že ty jsi dokonale vyčerpala moje otázky, které jsem tady měla připravený, takže Wow. Ale krásný. ještě tady, jestli můžu, Ano, teď mi sem opět jde určitě. poselství. Pojď. Teď mi sem jde andělský poselství. Milé bytosti, když zažíváte bolesti ve svém životě, naučte se je přijímat a pohlížet na ně jinak. Jsou to informace, které vám ukazují, co se ve vašem životě děje a kam to spěje. Na co máte dát tu pozornost, na co se zaměřit. Protože za tou bolestí je ohromná síla, kterou si ještě v tenhle okamžik nedokážete představit. Takže když zažíváte bolesti ve vztahu, v práci, ve financích, v rodině, není to náhoda, je to vedení. Je to ukazatel směru a i když tě něco bolí jako fyzicky, že tě něco bolí, to tvoje fyzické tělo se ozývá, tak to není náhoda. Ukazuje ti, že něco přehlížíš. Něco si nechceš přiznat. A každá část našeho fyzického těla je zpráva pro tebe. Co ty nevidíš. Takže s čím se často setkávám u klientek, že je bolí v krku. Že chtějí něco říct, Ano. teď mi říkají, já mám jako knedlík v krku, no to nejde. Jo. Já jako Chrapu. radši neřeknu. Mhm. Tak to je ta zpráva pro tebe. Ty se máš naučit vyjadřovat. Já ráda říkám, co na srdci, to na jazyku. To, co máš tady, šup s tím ven. Nebo když tě pobolívá žaludek, tak jen vždycky říkám, polož si otázku, co nemůžeš ve svém životě strávit, nebo koho. Co to je? Ty to víš. Intuitivně ti to tam přijde. Nebo bolí tě ramena? Máš takový pocit, jako máš tíhu na ramenech. Já okamžitě vidím tarotovou kartu, 9 holí, 10 holí. Tak to znamená, ty si bereš něco, co není tvoje, nasáváš cizí bolesti, cizí emoce, pocity, řešíš něco, co nemáš.
co není tvoje a to tělo ti ukazuje, schoď to. Tohle to není tvoje záležitost. Hmm. A to tělo k nám takhle krásně promlouvá, nebo když máš úraz na noze, jak to bylo u mě, nádherně řečeno, tam už nelez. To není pro tebe místo. No jasně. Já měla takový úraz na ruce, na zápěstí. Mhm, mhm. No a víš, co Vlastně. znamenají ruce, když se ti stane něco s rukou? Já vím, že mám spojený hodně s kontrolou, To ale taky, ale ruce znamenají, že si nechceš přiznat, že jsi kreativní, aha, že máš tvořit tvoření, veď. Hmm. jako manuálně, máš něco Jinak. těma ručkama, protože máme i čakry na rukách. Mhm. A když si uvědomíš, že jako se ti něco stane s tou rukou, tak ono je to všechno nádherně propojený a ta ruka je vlastně prodloužená ruka tvýho zdroje, jdou ti tam ty informace. Pravda. Mhm. A ty, když si uvědomíš, že vždycky jsem se setkala s tím, vím to jako ze No zkušeností, jasně. od klientek, ale i od sebe, když ty popíráš svoji kreativitu, Hmm. tak furt s tou rukou něco máš. A Tak já to jsem se to pochopila. takhle měla, když jsem si říkala, jako vždycky mě bavilo malování. A Hmm. se říká, a to je jenom koníček. A najednou jako nějaký zvrknutí, jo, naražení, že to bylo ofáčovaný, muselo to být v klidu. Já jsem říkala, tohle není náhoda, to je něco Hmm. jiného. A tak jsem začala malovat víc a víc. A najednou začaly chodit klientky, že se jim to líbí. Mhm. Ty obrazy jim probouzí intuici. Hmm. Já jsem No si to říkala, máme společný tohle. aha. A já jsem začala malovat víc a víc a najednou to s těma rukama zmizelo, ty potíže. Jo, jo, jo. Jo, a vidím to i u klientek, který mají nějaký jako v sobě ten dar duše, té kreativity, něco Hmm. tvořit, ať už je to malování, psaní nebo vyrábění něčeho. A já maluju takový obrazy, že teď nedávno mi klientka říkala, že jak jí přišel domů a jen ho rozbalila, tak cítila takovou tu husinu a že to je pro ní. Hmm. A že si ho dala do pracovny a jak na něj pořád kouká, protože já ho tvořím podle datumu narození. Hmm. Tak Mi to je to už. tam intuitivně přijde, co je zpráva pro tu její duši. Mhm. Říká, od té doby, že se jí rozjelo podnikání, chodí jeden nápad za druhým a už naslouchá té intuici a není v té hlavě. Mhm. To jsem říká, wow, tam jsem cítila takový, jo, to je ono, to je přesně ono. Úplně chápu, znám to, taky jsem takhle měla ženu, protože maluju rituální obrazy, takže Wow, to super. je vlastně dost podobný. A Mhm. někdy se stane, že prostě namalujeme něco, co se stalo třeba mé klientce, že se jí to strašně nelíbilo, protože to bylo růžový. A ona mi zpětně, Práva 3 4 pro ní. na to, zpráva pro ní, říkala, já ti strašně děkuju, protože já jsem si uvědomila, jak potlačuju sama sebe a svoji ženskou intuici, nebo svoji ženskou energii. Mhm, Takže, mhm. no, já ti úplně rozumím, ano. Wow, tak to je super, to je přesně ono. Mně se na tom líbí, na těch intuitivních obrazech, že já do poslední chvíle nevím, co to bude. Ano. Takže třeba, když mi napíše ta klientka zprávu a jak to vypadá, co tam maluješ, tak já vždycky napíšu, hele, já nevím. Aha. To jako až ten celek, prostě co z toho vznikne, ale vždycky je ta reakce, wow, to mluví ke mně. Takže je to vždycky takový, že já přesně vím, jenom naslouchám, jsem tím kanálem a jenom říkám, jo, to tam potřebuje tohle, nebo i muž, jako pracuji i s mužema, ale převážně s ženama, tak to mě na tom naplňuje. Já mám ráda potom ty zpětné vazby, protože sama se i klientkám ozývám, jestli potřebují něco dovysvětlit, jestli jim všechno jasně, Jasně. jsem s nima ráda v kontaktu, protože jsem hodně ukecaná. A to je potom tak nádherný, když ti někdo řekne, wow, to je přesně pro mě, já to tam cítím. Tak to Mhm. je nádhera. To je krásný. Janino, pojď nám ještě říct teďka, co je vlastně to, pro co si, nebo co je to, co nabízíš, co u tebe můžou klientky, klienti najít. Tak já dělám andělský výklady. Jsou to video výklady, kde je posílám e-mailem, odkaz jim zůstává, takže se k ním můžou kdykoliv vrátit. Jediný, co k tomu potřebuje, je datum narození. Žádný otázky nejsou třeba.
Příběh duše se otevře sám. Ale pokud mají něco palčivého, nějaké otázky, které jim jako nedají spát, taky samozřejmě můžou do e-mailu napsat, ale není třeba. Pak dělám andělský konzultace, to je online setkání, kdy to je něco víc jak výklad a rozhovor, kdy v tu chvíli já jsem jenom kanál, Ano. naslouchám jejich duši, předávám informace, co mají vidět, co mají slyšet, na co jsou připravení a předávám andělský poselství. Hmm. A to je přibližně tak na 60-90 minut, většinou na 90, protože jim tam chodí aha momenty, uvědomění. Jasně. A já jim vždycky říkám, pokud ti přišla otázka, ptej se. Od toho tu jsem. Ty odpovědi nejdou ze mě. Já jenom naslouchám a předávám, co ti má být předáno. Takže já to potom zapomínám. To Jo. co jsem jim říkala, to prostě jenom předám a je hotovo. A hodně jim to pomáhá, protože je tam i hned ta zpětná vazba a díky tomu potom dělají rychle ty změny v tom životě, protože tam mají to uvědomění a pochopení. A já hodně ráda říkám, kde je pochopení, tak tam potom přijde to jasné rozhodnutí. A to rozhodnutí je taková ta nejsilnější energie, čím všechno začíná. No pak dělám karmické rozbory. To jsou ty podrobné astrologické rozbory, kde je potřeba datum narození, místo narození a čas narození, ale všem říkám, chraňte si svoji energii. Nikde nepište veřejně svůj datum narození. Je to vaše energie. Nikde to veřejně nedávejte, protože si toho všímám i u jiných lidí, že to někde zveřejňují lidičky Ano. veřejně. Chraňte si svoji energii. Je to vaše energie a z datumu narození se dají číst informace. Hmm. Takže chraňte si to, protože energie je vaše největší komodita. Je to to nejvíc, co máte a je třeba si ji chránit. A ty karmické rozbory vypracovávám tak do 14 dnů a jsou to podrobné astrologické rozbory, kdy já jim načtu karmické zadání, karmické úkoly, co mají pro tento život, co nepochopili, nevyřešili v minulých životech Hmm. a oni uvidí tu spojku s tím, co se děje v současnosti tady a teď a Hmm. najednou tam dojde k tomu, aha, já vím. A já jim tam dávám i ten návod, jak to změnit, jak pracovat se sebou a hlavně, jak to propojovat s tělem, protože to je základ. Uzemnění, propojení s tělem, propouštění, naslouchání intuici, jak pracovat s těma vzorcema. A já to načítám, ty karmické rozbory i tarotově, protože ono je to nádherně propojený. A vždycky k tomu přijde nějaký silný poselství. Takže většinou to bývají rozbory na 40 stránek, někdy méně, Wow. někdy víc. Spousta klientek mi psalo, že si to nechali vytisknout a svázat. Ano. A teď mi chodí zprávy, tohle by se mělo rozdávat v porodnici. Bylo by to snazší. Hmm. No, Rovnou od začátku. tak. A potom dělám ty intuitivní obrazy na zakázku, když člověk chce mít doma něco, co ho povede jako směrem dovnitř, Ano. do sebe, aby víc naslouchal sám sobě. Vlastně pořád to mít na těch očích. Tak, I jako tak. takový energetický vlastně zářič v podstatě. Mhm. A potom, kdyby lidičky zajímalo, jakým způsobem oni vnímají ty informace, jakým tím kanálem to k ním proudí, tak na webových stránkách hlasandělů.cz mám andělský test zdarma, který si můžou stáhnout a během 5-10 minut mají odpověď, kdy přesně budou vědět, kudy oni vnímají prvotně ty informace a to jim hodně pomůže v tom, na co se mají zaměřovat. Já mám husinu po celém těle. Snad celou dobu, co spolu mluvíme. Jani, to je Krásný, to je zpráva od tvý duše, že tam něco hodně rezonuje. určitě, určitě. Jani, já ti moc děkuju za ten náš rozhovor tady, za to všechno, co jsi tady předala, protože to je neskutečně silný, všechny ty informace a vůbec ta tvoje cesta.
Je ještě něco, co bys na závěr chtěla říct našim Už to tam jede. posluchačům? Aha. Teď je mi vzkazováno, milá bytosti, ber život jako dar. Neber ho jako samozřejmost. Hmm. Jsme tady jenom na návštěvě. Nikdy nevíš, kdy si tě zavolají zpátky domů. Žij naplno, nežij napůl. A tohle to mi tam přišlo, když jsem se vrátila, to jako první poselství. No. Protože mě paradoxně klinická smrt probudila k životu. Najednou já jsem přestala mít strach ze smrti, protože jsem se uvědomila, je to součást života, je to jenom ten moment, kdy ty slečeš to fyzické tělo a najednou cítíš tu lehkost a vracíš se domů. Vracíš se tam, kde je ti to známý, kde to znáš, přivítají tě tam ty, co tam odešli před tebou a ty pokračuješ dál na své cestě. Kdyby lidičky zajímalo, jak to probíhá v tom nebi před tou další inkarnací, tak nádherně je to stvárněný ve filmu Náš domov anebo Duše pro děti. Je to animovaný, protože mě to tam takhle podobně bylo vysvětlováno. A já, když jsem viděla oba dva ty filmy, mě u toho tekly slzy. A já jsem říkala, jo, to je ono. A partner mi říká, že jo, že se tím prošel taky. Přesně. To je úplně, tam je to nádherně vysvětlený v tom filmu Náš domov, taková ta přípravka na tu další inkarnaci, kdy oni se sejdou, teď to jako povzneseně, jo, oni se sejdou, ty duše u kulatýho stolu a teď si říkají, hele, ty jsi nezvládla tohle, ty jsi nepochopila tohle, tady jako taky jako nic moc cestu nepředvedla, co chceš teď se naučit? Co si z toho vybereš a kam se chceš narodit? Do jaký země, do jaký rodiny a co chceš dělat? Jaký budou tvoje dary duše? Jaký bude takový to tvoje poslání, co tě bude naplňovat? Protože každý si to svoje poslání musí najít sám, takový ohlna ho ta duše vede. To, co tě fascinuje, to, co tě z nějakého důvodu přitahuje, tak je to tvoje téma. A většinou ta naše duše chce pokračovat v tom, co zná. Takže já vím, že v minulém životě jsem xkrát byla čarodějka, xkrát jsem byla upálená za to, že jsem říkala pravdu a že jsem pomáhala, že tenkrát to v té době tak bylo. A zároveň mi bylo ale i řečeno, ale ty seš ta andělská duše, ty seš ten pozemský anděl, který tady přichází lidem otvírat srdce a ukazovat, o čem ten život je. Ukazovat ty uvědomění, ty jiný úhle pohledu. A když se opravdu na to podíváš, co tě v tom životě fakt fascinuje, přitahuje úplně magneticky, i když si říkáš, jako, co to je, proč to je, nechápu, tak to je ono, to je ta tvoje cesta. Kdy ta duše ti říká, hele, to je ono. Takže třeba, když ráda maluješ, tak když vidíš někde nějakou výstavu, tak děláš, taky bych chtěla. Jasně. To mi líbilo. A jaký barvy si můžu koupit? Nebo já to mám třeba hodně spojený jak s barvama. Jako když jdu někam do malířských potřeb, tak partner už ví, že moje nejlepší kytice, kterou mi může dát, je takové kornout, kde jsou štětce, jaký kvašový barvy, akvarely, akrylky a to je wow, to je nejlepší kytka, co můžu dostat. A nebo jsou to karty, já mám tarotů moc, ale ve skutečnosti jich mám furt málo. Jestli mi rozumí. Naprosto tě chápu. Takže třeba v jednu dobu mě osloví tyhlety, pak zase si říkám, hele, dlouho jsem neměla v ruce tyhle, tak zase vezmu tyhlety. A je to takový, jako že pořád tě to k tomu vede a říkáš si, jo, to je to, co miluju. Tam je to, co mám ráda, ty obrázky, protože každý ten tarot je malovaný jinak. A má jako úplně jiný to zaměření. A já nejčastěji teda používám ten astrologický, kde to jako to propojení, ale mám jich i spoustu jiných. Mně je jedno, v jakém je jazyku, protože já ty knížečky nepoužívám. Já koukám na to, jak mě přitáhne.
jestli ty Mhm. obrázky ke mně mluví, protože kolikrát se mi stalo, a to se taky stává, že si vybereš nějaký tarot a řekneš si, když ho vybalíš, tak tohle ne. A pošlu ho i hned dál, jo? Že si říkám, Taky jsem to zažila. tady jsem se sekla, to není ono. Jo, protože ono to s tebou musí mluvit, musí to s Jo. tebou jako rezonovat. A když je to namalovaný nějakým způsobem, kdy si říkáš, to není můj šálek kávy, tohle jako ne, tak to posílám dál. Ale když Mm. najdu ten svůj, tak jsem schopná si pro něj dojet okamžitě. A říkám si takový to, ten musí být, ten je můj, já to vím, že je můj. A je to takový to silný. A pak, když ho mám a vezmu si ho do ruky, tak mě brní ty ruce, úplně to vrní hře. Říkám, jo, to je ono, tam už ta energie jede a tam opravdu to tak je, protože Mm. stačí prostě zamíchat a ty karty jako vylítávají sami. A říkám, wow, to je ono, jo. Takže to To je máte ta sílu. vášeň, Mm. láska, kdy ti ta duše ukazuje, co je vlastně tvoje. Mm. Mm. Jani, tohle je všechno nádherný. Já opravdu moc děkuji za to, že jsme tyhle všechny informace mohli přinést našim posluchačkám, posluchačům, protože Já vím, že děkuji i jim bude tobě za poslouchat. příležitost, že jsem to takhle mohla veřejně říct, protože věřím, že to někomu v něčem pomůže. I kdyby to bylo jednomu člověku, tak za to budu vděčná. To já taky. Moc krát ti děkuji, že jsi byla součástí tohohle prostoru. Našim posluchačům, posluchačkám děkuji za to, že jsou součástí prostoru v Lůně ženy. A budu se těšit u dalšího dílu. A pokud vás ten díl oslovil, tak ho určitě nezapomeňte sdílet, uložte si ho a nezapomeňte také sledovat podcast v Lůně ženy, ať vám nic dalšího neunikne, protože já věřím, že tohle nebude náš poslední příběh. Já to cítím taky. A mě sem teď zase najíždí nějaký další témata, o kterým bychom se mohli třeba pobavit i příště. Samozřejmě téma duše, jak jinak, ale třeba z jiného úhlu pohledu. Takže kdyby posluchači chtěli, jsem tomu otevřená. Krásný, takže dejte nám i vědět, jestli vás tohle téma zajímá a třeba i co by vás zajímalo a my uvidíme, co vám přineseme. Je, nádhera. Jestli ještě můžu posluchačům říct, kde mě najdou, tak Určitě. aby mě třeba ještě víc poznali, protože je to vždycky o tom, jak to s tím člověkem rezonuje, jak je to Ano. energeticky, tak mě víc můžou poznat na YouTube Jana Andělka, kde dávám nejenom výklady, ale i astrologické povídání. A teď poslední dny jsem tam začala dávat audio andělský poselství dopisy duši, kdy já to Mhm. mám už doma sepsaný, mám jich asi 20 a vždycky jenom naslouchám, kdy to mám sdílet a dávám to jenom jako audio, aby si to každý naposlouchal a přitahlo si ho toho, koho má. Že vždycky si to přitahne jenom toho, koho má, toho to osloví. A jsou to takové poselství, které jdou hodně do hloubky a Mhm. vždycky na něco ukážou. Ale jsou načítaný, takže já sama to cítím jako pohlazení duše a že jsou v tom hodně aha momenty a uvědomění, což se mi hodně líbí. Takže budu v tom pokračovat dál. Jinak mě mohou posluchači a posluchačky najít na Instagramu jako Andělské výklady s Janou, anebo na Facebooku jako Jana Andělka. Je to velmi jednoduchý. Super. Taky všechny tyhle informace určitě najdete dole pod naším dílem, pod naším podcastem, abyste právě Janu mohli dohledat, když to tak budete cítit a budete chtít. A já už vám přeju jenom všem krásný den a ať se vám všem daří. Děkuji moc. Mějte se krásně. Pa, pa.